No, konečně. Jsme doma. No, domov je velmi subjektivní slovo, ale... Jo, je skvělé být zpět. Já už ani nevím, jak dlouho jsme vlastně byli pryč. Chybíš mi, moje zátoko. Ale nikomu z vás nepřijde ta pizza, je tak malinko... Tak trochu jiná? No, teď si nejsem jistý. Ale možná na tom fakt něco je? Vypadá to, že design fasády je úplně nový. Ale no koho to zajímá, sakra? Stejně je nejdůležitější to, co je vevnitř, a ne co je venku. Na vnitřku záleží. Tak tohle určitě nemůže být naše pizzerie, nebo alespoň ne tak, jak ji známe. Je tu mnohem více her. A loutek. A taky reklamních plakátů. To ne! Foxy, co se stalo? Co mi to udělali s mojí zátokou? No není to tak zlý. Děláš si srandu? Teď už to není moje zátoka. Teď už je to jenom pódium. Prostě jenom další pódium. To je v pohodě, Foxy. Určitě proto, aby tohle ujeli, měli dobrý důvod. Tak pojďme radši k hlavnímu pódiu. Možná tam najdeme nějaké odpovědi na to, co se tady vlastně děje. Dobře. Je tu mnohem více míst k sezení, než tu kdysi bejvávalo. Freddy? Tohle možná budeš chtít vidět. Rockstar Freddy! Konečně dorazili! Hosti našeho majitele! Dobro! Tak vítejte v naší nové Freddy Fazbear's pizzerie. Kdy od teď jsme hlavní hvězdy tohohle večera?